já ti upletu novou. Jo, a z čeho asi, když si všechno proutí okolo už vypotřebovala? Čemu sakra máš ten šátek, aby ti do toho nepadaly vlasy a víš, že až to domeješ, tak ti ty vlasy tam stejně padat budou? Na to jste měla právo! Jsou Velikonoce. Po Velikonocích má všecko vonět. I Ozákovo oblečení v žádném případě nemáš právo na to, abys Ozákovi vyprala oblečení. Ani o Velikonocích. A to bys po těch letech měla vědět. Vždyť i ty sama si nadávala na Marcelku, že si něco takového dovolila. Ozáku, do krámu! A jak do hajzlu víš, že tady je? Ty vidíš skrz dveře až do jeho pokoje. Jestli ty už seš zpátky z toho obchodu, tak už pravděpodobně bude odpoledne, takže on může být klidně v té Simony nový hospodě. To už jsou Velikonoce? Ty nevíš, kdy jsou Velikonoce, máš dceru, která chodí do školy a 2 sousedy, kteří chodí do školy s ní, ty bys věděl, kdy jsou Velikonoce. Saši, hnusný velikonoční vajíčko. Konečně vidíme využití tohohle kečupu, které je neustále na tomhle jídelním stole, akorát tohle je přesně ten problém, protože párky jsou jedno třeba tak ze 3 jídel, ke kterým se kečup hodí, takže na to, že je tady běžně, tak je to sakra málo jídel. To není moc velikonoční oběd. Co to meleš, ještě před minutou si ani nevěděl, že už jsou Velikonoce, takže nemáš jediný právo na tohle říct křivý slovo kvůli tomu, že to není velikonoční, ale máš sakra skvělý důvod, proč si stěžovat na tenhle oběd, a to ten, že tohle do hajzlu není oběd. 2 párky jsou tak polovina mojí snídaně, ale v žádném případě oběd. Smrdím jako nějaká kytka. To je aloe vera. To je kytka. Takhle večer k žumpě nemůžu. Tak já se s tím peru a on v tom potom jde k žumpě, jo. A co jsi ty, krávo, čekala? Je to Ozák, on jde každý den k žumpě a nikdo se tě neprosil o to, abys to prala. Naopak, Ozák, kdyby uměl prosit, tak tě prosí o to, abys to vymáchala v té žumpě. Jediný problém, který tady je, jsi vytvořila sama. To bude určitě nějaká hospoda, viď brácha? Vlastně. No vždyť jo, tak to taky všichni pochopili. Nikdo si nemyslel, že by šel doopravdy k reální žumpě. Jde o to, že on půjde s nově vypraným oblečením do hospody. A potom jdeme žíže pomoct umýt hovnotuce. Proč já si na to nevykašlu? Ano, tak přesně zní moje otázka. Proč ty se na to nevykašleš? Nikdo tady o tohle nestojí, děláš si to sama, nikdo to po tobě nechce. Proč to ty ještě nechápeš? Že můžu letos chodit na koledu sám. Netaháš bráchu, brácha tahá tebe. Obvykle doslova. Předloni vás oba dotáhla správcová. A my jsme nic toho neviděli a já sakra chci vidět, jak vypadá koleda podle Pacovských a jak to vypadá, když správcová z koledy tahá Ozáka. Tenhle špatně načasovaný falešný smích z publika začal dřív, než by kdokoliv stihl pochopit, že to, čím myje tu skleničku, je záchodová štětka. Navíc záchodová štětka je dražší než jakýkoliv hadr nebo houbička, kterým by to mohla umývat, takže tenhle hloupej vtip ani nedává smysl. Včera do 1 jsem myla v okna a teď musím vydržet, než se mi podruhý doperou záclony. Ty taky pereš 2krát? Ne, Saša určitě nepere záclony 2krát a já vím, že to myslí tak, že je pere v ruce, ale stejně to rozhodně nepere 2krát, protože i voda, i cokoliv, čím to pere, co používá místo pracího gelu, tak tohle všechno taky něco stojí. A to by jí Simona nedovolila. Dám se jedno rychlý. Co ten spěch? Který má Simona už dávno natočený, což je divný, protože ona nevěděla, že přijdeš zrovna teď, takže by ho musela mít předtočený už nějakou dobu, aby ho mohla vytáhnout kdykoliv během dne přijdeš. A to by bylo poznat podle toho, že by nemělo pěnu a bylo by zvětralý tak, že by ho ani Ozák už nevypil, obzvlášť Ozák. Počkej, tak kam se může Saša proto proutí? Simono, je to tam nebezpečný. Hlídají to tam masožravý kytky. No tak jí tam proto můžeš zajít ty a přinést je. Ona nepotřebuje si pro něj jít, jí stačí, že bude mít doma a už je jedno, jak se tam dostanou. To zase budu celý víkend poslouchat, kdo má větší pomlásku. Buď ráda, že je jenom pomlásku a buď ráda, že je jenom víkend. Jo, to kdybys byla na koleji na vejšce, tak máš trochu jiný problémy, co se týká měření velikosti. Už aby bylo aspoň pondělí. Víď, přijdou koledníci. Jak se může Saša těšit na koledníky? Vždyť ona jim nemá co nabídnout, když sama nic nemá a ani nikoho nezajímá, takže nikdo neví, že ona existuje a i kdyby to někdo věděl, že ona existuje, tak by stejně nepřišli, protože jim ona nic nedá. Co se budeš dělat, že nejseš doma? Ale že k tobě by šli, tak proč to děláš? No právě přesně proto, že by k ní šli, tak proto dělá, že není doma. K tobě by taky šli. Maminka by mi stejně nedovolila otevřít. No tak vidíš, tak proč se těšíš na koledníky, když ani nemůžeš otevřít, to se na ně skrz dveře koukáš a pak jdeš zas spát? Sejra! Lexo, promiň, já jsem si do toho nějak zabrala. Kolik si myslíš, že toho s tímhle vymrskám? A co je za problém, když teda Ozák ví, kde rostou proutky, tak to může říct Lexovi, ten je stejně všude za hrdinu, tak se pokusí ty proutky ulovit a může mít pomlásku a ještě k tomu tenhle skvělý košíček. Neuvěříte, co mi v té zoo dali. Jsem nejlepší prodejce CDček se zvuky zvířat. A jako kde? Tady nebo v té zoo? Protože jestli tady, tak v žádném případě nemůžeš být nejlepší prodejce zvuků zvířat, když tady žádní zákazníci nejsou. A jestli v té zoo, tak ti sakra neuvěřím, že by Marcelka chtěla i přes tuhle svoji práci si najít ještě i druhou práci, kde by prodávala CDčka. A kdyby, tak by se pak určitě už nevrátila sem.
sem. Říkal jsem si, kdo by pro boha koupil hlasy ryb. Ten, komu schopná prodejkyně řekne, že hlasy ryb namluvil Petr Nárožný. Ne, to není schopná prodejkyně, to nedělá prodavačka, to dělá pojebávačka. Nemůžeš takhle hnusně lhát svým zákazníkům. A mám pomlásku pro Zorana. To bych si taky nechal líbit. Od Zorana, jo, tím se vysvětluje, proč jsi po Ivy matce už nikdy žádnou ženskou nenašel. Klidně se stavte v pondělí. A Zoran Jižán, ještě by si myslel, že je zatím něco jiného. A jako proč by si to myslel, on pravděpodobně bude taky na koledě, takže on nebude vědět, že si tam vůbec přišel, tak si nic myslet nebude. Krásné, vidíte. Ještě mi nabízeli sloní ucho. A na co by vám bylo? A na co by jí bylo tohle 2kilový vejce? K ničemu, všechno nepotřebuje využití, jako třeba já taky nemám využití. Za prodané 2 CDčko Větry velkých savců. Počkejte, a co jste musela říct, aby si ho někdo koupil? Nic, koupil si ho Ozák. Takže oni to fakt berou podle toho, co prodala tady v obchodě a není to trošku snadno pojebatelný právě přesně tímhle způsobem, že když si potom zkontrolují jenom to, že je to CDčko prodaný, tak to klidně mohla prodat sama sobě a nikdo by nic nezjistil. Co to je? Nic pro vás. Tomášovi to vajíčko leknutím nespadlo na zem. Ale proč on z toho dělá tak obrovskou tragédii? Jasně, je to sice Lexa a je dement a neumí nic, ale uplést pomlásku by zvládl i Lexa, to je tak primitivní, že tenhle košík je jeho aktuálně nejmenší problém. Tak já ti upletu novou. Jo, a z čeho asi, když si všechno proutí okolo už vypotřebovala? Ne, nemohla vypotřebovat úplně všechno proutí okolo. Minimálně 3 proutky se kdekoliv ve vašem okolí ještě skoro určitě najdou a to ti na pomlásku úplně klidně stačí. Serga, nejde to nějak rozpárat, i takhle limit nesplním. Limit? Jaký limit? Tohle jsou Velikonoce, zapomínáš, jak probíhají Velikonoce v Česku. To poslední, co bys tady mohl hledat, by byl nějaký limit. Český Velikonoce nemají žádný pravidla. Oni tady byli bez Simony, její děcka mají klíče od její hospody a uvědomuje si Simona, jaký nebezpečí při něčem takovým hrozí. Čau, Lexo. To je Saša rasistický. Mami, to je zase víc než loni. No, vejce nerostou na stromech. Počkej, takže ona po něm chce, aby jí přinesl 300 vajec, protože tohle nevypadá jako 10 plat na sobě, aby se tam vešlo 30 vajec. A hlavně, jak sakra dlouho si Simona myslí, že by jí 300 vařených vajec vydrželo? Jasně, možná může zkusit je zmrazit a pak je postupem roku rozmražovat, ale ty vole, to doporučuje přesně 0 z 10 ozáků. Už rostou houby? Ještě ne, mami. Tak zatím pleť. Když je někde jídlo zadarmo, tak ho tam nenecháme ležet. To je docela zvláštní, že to říká zrovna Simona, protože například takový ovoce třeba roste na stromech a stejně svým dětem nakecela, že je to zdraví škodlivý. Ivuško, máš to ještě nadlouho? Já jen, že budou zprávy. Ale ještě nejsou, takže tam ještě klidně vysávat může a až ty zprávy začnou, tak pak teprve jí můžeš vyhodit. Času dost. Co tu ten Ozák nadělal za svinstvo, teď mi to ucpe Lux. No tak si to nejdřív pozbírej, ne? Iva se na něj za tohle naštve, ale Tomáš má pravdu, klidně si to nejdřív můžeš pozbírat a pak teprve začít vysávat. To je mnohem rozumnější řešení, než se tady rozčilovat, že se ti ucpe vysavač. To je rostu, miloučko. Na velikosti přece nezáleží. Tyjo, to je ale pomláska. Neboj se, Tomáši, před Lexou svoji pomlásku schovávat nemusíš, on půjde zítra mrskat košíkem, jako správná 90letá vesnická babka, když jí začneš krást jabka přes plot. Jsem se přišel zeptat, jestli fakt zítra nebudeš doma. Ty jedeš do vtelna? Proč? Vezu babi mazanec. Do vtelna? A Tomáš je tak blbej, že mu pořád nedošlo, že tohle celý je jenom proto, aby se Iva zbavila toho jedinýho kluka, který mu se kdy líbila. Super! Tak to já řeknu i klukům ze školy. No jasně, řekni, ať tam Ivuška neuschne. No tak zrovna něco takového by si nechal Lexa pro sebe, kdyby chtěl Ivušku zalejvat, tak by se tím nechlubil všem spolužákům, aby se oni podělili. Přece nepovezeš mazanec do prázdného baráku. No to nepovezu. Takže babička letos do Rybný nejede? Ježiši, tak to třeba Iva poveze do té Rybný, to je úplně jedno, hlavně aby prostě jela kamkoliv pryč a už je jedno kam pojede, kdo tam bude a co tam poveze. Ty jsi volala? Jo. Takže ona už slyší? Tak jestli je ta babička hluchá, tak proč se Tomáš vůbec v první řadě ptal, jestli jí volala a nezeptal se rovnou třeba na SMS-ku? Protože na Velikonoce nikdo nejezdí. No ale ty tam jezdíš. Tohle je to nejhorší, co teď můžeš udělat, protože jeden z nich ví pravdu a ten druhý nesmí vědět pravdu. Takže když je necháš o samotě, tak oni si navzájem řeknou, který z nich co ví a pak budou oba vědět oboje a ty budeš v hajzlu, protože sem Lexa pozve celou třídu. Tak naschle. Ty vole, ten umělej smích z publika mě tak neskutečně. A v noci na dnešek ořezal větve vzácné vrby babylonské. Tohle je snad poprvé za těch 36 dílů, kdy vidíme Tomáše, že běžně sleduje večerní zprávy a zrovna náhodou se tam mluví o Ozákovi, aby to líp vysvětlovalo příběh a podpořilo vyvrcholení zápletky. Pokud je nevrátí, než se vylíhnou, podá zahrada trestní oznámení. Ne, normálně by je už dávno vyhodil a neskladoval by si je tady doma, kdyby nevěděl, že musí vrátit, jinak ho zavřou. Zavřou do té stejný zoo, kde to ukradl. Ivuško, jak se vydávají pitlíky z Luxu? Jo, tak možná proto se ti ten vysavač tak rychle ucpal, takže si vůbec neměla právo to svádět na Ozáka. Jirska, z Ruska. Bodka?
To je rusky vodka. A vzhledem k tomu, že seš Ivo 92. ročník, tak bys měla umět aspoň základy ruštiny. Já nána jsem si vždycky nasazovala knír a dělala jsem, že jsem bratranec Pepan z Moravy, abych se vyhla vejprasku. Ale dneska už to neděláš, což je divný, protože bys klidně mohla a pak bys mohla v chlapeckém přestrojení taky obcházet všechny baráky a třeba bys těch 300 vajec zvládla sehnat rychleji než Lexa. Jen jeď, i když to vajíčko od tebe bude Lexovi chybět. A jo, ty vole, vždyť ona tady vlastně nebude, tak proč vůbec tady barví tolik vajec? Na jezení to není, protože na jídlo si Ozák s Tomášem přinesou svoje. Tak proč ona si vůbec stěžuje na to, že kvůli barvení vajec nic nestíhá, když žádný vejce barvit nemusí? Já jsem ho stejně udělala, i když jsem nechtěla. Tak seš úplně dementní, proč to tam na to teda vůbec dáváš, když to z toho teď sfoukáváš? Oni tady zase byli sami, to jim jako společně s Jezevcem zbourali i jejich byt, nebo proč sakra nejsou doma? Už jenom 329. Mami, ty jsi mi zase zvýšila limit? Nemůžeš mi zvýšit limit a nic mi o tom neříct. Ale ona ti o tom teď řekla a vzhledem k tomu, že se jmenuje Simona Bučková, tak si myslím, že to je dostatečně předem na to, co bychom od ní mohli čekat. Proč pořád děláš problémy? Ale já mám problémy. Musím stávat v 6, místo pomlásky mi segra zase upletla tohle. A skoro všechny holky ze třídy jedou na Velikonoce k babičce. OK, jo, Lexa má pravdu, on není zas tak hnusnej a kromě toho, že je sice trošku hloupej, tak jinak ani povahou není nějak extra špatný. Proč sakra? Je v tomhle stupidním seriále tak moc šikanovaný. On si to nezaslouží a je mi ho upřímně líto. Tady je jeden hřích pro každou z postav tohle seriálu, která kdy urazila Lexu. Titanic? Už jsem ti to domluvila s její mámou, moc se těší. Bez toho, abych se s tebou domluvila, protože jsem na hovno matka a prodám vlastního syna za 2 velikonoční vajíčka. Mami, minule se mnou zamkla v pokoji. Ale dala 10 vajec. Ale zamkla se s ním v pokoji, to ti vážně víc záleží na slepičích vejcích, než na vejcích tvýho syna. Saša neremcá a houby nosí. Kde ji teď do prdele vzala? Proč ji tady měla připravenou už dávno pod stolem, jestli se na ní náhodou matička zeptá? Vždyť je jaro, i sama Saša řekla, že ještě houby nerostou. A kde sehnala? Takhle skvělý hřib a zároveň je to jediný hřib, který sehnala. Tahle hudba, ty vole, v tom prvním díle to aspoň byly dobrý znělky, ale tohle máme jako poslouchat celou sérii. Ozák bude koukat. Už vím, kde bere to dlouhý proutí. Super, ale na co on bude koukat? Doufám, že jsi tam nešel na krasvárku i pro sebe. Vždyť víš přece, jak jemu vyhrožovali. Vrátil jsem jim ty kukly a oni byli tak nadšení, že mi dovolili nařezat si taky. Ty vole, tak jsou úplně dementní, jasně, asi jsou rádi, že si vrátil to, co potřebujou, ale ty jsi udělal trestný čin. Nemůžu tě obdarovat za to, že jsi vrátil to, co jsi jim sám ukradl. A je mi jedno, že to ukradl tvůj postižený bratr, ty jako brácha. Cestou jsem potkal Sašu a ta se mi nabídla, že mi pomlásku uplete. Ozák se bude divit. No, aby ses nedivil ty. Abych se nedivil já, už takhle se mi těžko rozdejchává, že byla tak hloupá, že místo pomlásky dokázala uplést košík. Takže jestli příště přijde třeba s velkým košem na prádlu, tak ji vyhodím z okna a za ní ten košík a za ním toho scénáristu, který má takhle snadno prokouknutelný vtipy. Dáš si řízek? Řízek? Ty vole, Tomáši, vůbec neodmlouvej, já bych si dal řízek, ty nevděčný parchante, zase jste mě donutili přemýšlet nad jídlem. Řízek k večeři? Nádivka by nebyla? K řízku, ty nechutný prase, nádivku máš k pečenému masu, řízek se smaží, pochopil bych, kdyby si to máš, protože je vybíravej, vymyslel bramborový salát, ale nádivku. Takže si nedáš. No tak když už to udělala... Tohle nemůžeš říct někomu, kdo ti udělá večeři a závisí na něm, jestli zítra budeš mít což rád. Co je tohle do prdele za měsíc? To je skoro až DreamWorks měsíc a to nepodporujeme. Kam voláš tak pozdě? To vtelna. A ty si to pořád nevysvětlila, já chápu, že mu to nemohla vysvětlit v tu chvíli, kdy tam byl Lexa, samozřejmě, že před ním mu to vysvětlovat nebude, ale teď už je to kompletně vina Ivy, protože už dlouhou dobu tady Lexa není a ona mu to mohla už dávno vysvětlit. Třeba to jenom neslyší. Ale vždyť si mi koupil takovýto blikátko k telefonu. No ale to by se musela na ten telefon koukat, aby ho viděla, jestli je hluchá, tak je dost pravděpodobný, že se jí nedovoláš, dokud si ona na tebe sama nevzpomene. A to může u takhle starý ženský trvat dobrý týdny. A ty tam stejně zítra jedeš, takže ji zkontroluješ. Jasně. No a to je právě ten hlavní problém. Ona teď bude muset doopravdy jet někam pryč, protože kdyby Tomášovi vysvětlila, že se chce jenom zbavit Lexy, tak mohla klidně spát doma, ale takhle jí doma nesmí vidět ani Tomáš. Je v Rybný, nemusí se vůbec ničeho bát. Rybný? Ale myslíš, že už se s Maronou udopřili? Určitě. A ani teď, i přesto, že na to má naprosto perfektní příležitost, tak mu to pořád stejně nevysvětlí. To bude Saša. Nese mi tu pomlásku. Ty vole, jdi do prdele hluboký jak Grand Canyon. Navíc proč vůbec by to sem Saša vůbec táhla, když ví, že z toho Tomáš nebude mít radost, protože je to něco úplně jiného, než co si od ní objednal. Navíc, tohle je sakra nepřiměřeně malej falešnej smích z publika, vzhledem k tomu, jak dokonalý tenhle vtip ve skutečnosti je. Sašo?
A ani Iva se Tomášovi ani trochu nevysmála, i přesto, jak se Lexovi vysmála za ten košíček. Tak dost, otec jsem já. Ale ty si pořád myslíš, že odjela do toho vtelna, protože ona nebyla schopná ti to kdykoliv vysvětlit, tak proč teď jdete vymrskat? Na dovol? Na velikosti nezáleží, Martine, obzvlášť ty bys to měl vědět, jestli víš, na jakou událost narážím. Ale Oza, když vyjde ze dveří svého pokoje, tak přímo na gauč vidí, takže musel vidět Ivu, že na něm spí, protože minimálně tenhle polštář, který tady běžně nebejvá, tak přečuhuje až nad ten gauč. Dávala jsem pít nádívku k snídani a nějak jsem tady vytuhla. Nádívku k snídani? Počkej, on nebude mazanec? Počkej, tohle tě zaujalo víc než to, že dala večer péct nádívku, u toho usnula a spala až do rána, buď máte nějakou extra chytrou bezpečnostní pojistku, nebo ta nádívka v tuhle chvíli vypadá jako tělo Lorda Voldemorta, když se Harry Potter v posledním díle objevil na tom bílým nádraží King's Cross. Velikonoce bez mazance. Sklavni mazanče, teď se šupe. Tohle přesně mi řekla moje holka na výšce, když jsem si na to chtěl nejdřív rozsvítit. A i když jsem jediný, kdo tady má pomlásku, která stojí za řeč. A tohle jsem jí na to odpověděl. My tě tady teď s tátou trošku zmlátíme. Hody, hody, doprovody, zajíček. Ty vole Tomáši, pust k tomu konečně jako pořádnýho, prosím tě. Hody, doprčit zase nic. Já tě prostě praštit nedokážu. Tak si tam představ někoho, koho bys nejradši přetáhl, třeba paní správcovou, Tomáše, nebo Marcelku ne, nechceme Ivušku zabít. Na co ti je velká pomláska, srabe? Moment, tohle mi vlastně potom taky řekla ta holka na vejšce. Vy jste neměli zamčeno, když tady Iva spí a hlavně dělá, že není doma. Tyhle dveře od bytu v Praze mají zvenku kliku a dají se jen tak na volno otevřít, protože Tomáš neodemčel, Tomáš za běhu rovnou otevřel. Ivuško, Frido? už je čistý vzduch. Tak vzhledem k tomu, že tady takhle jen tak stojíš a nikdo na tebe neřve, tak asi pravděpodobně jo, ne? Proč bys k tomu potřeboval Ivu, abys tohle usoudil? Já taky ne, no, ale bral si klíče od auta. Ale to Tomášovi říkat nemůžeš, to před ním přece mělo být tajný. Navíc Tomáš vůbec má auto, jako jasně, viděli jsme ho, že v něm jel, když jeli s tím otravným varhaníkem, ale celkově k čemu by Tomášovi bylo auto, když bydlí v Praze? Auto zmizelo. Tak asi samozřejmě, ty vole, když ti právě teď řekla, že si Ozák vzal klíčky od auta, tak to pravděpodobně znamená, že někam odjel autem. Přece jsi nemyslel, že do toho auta šel spát, protože jediný, kdo by měl právo na něco takového, je Iva. Promiň, chlapče. Ale ty jsi ho ani nikam neodsunul proto, abys mohl projít, ty jsi do něj prostě jenom narval rameno. On ti nijak nepřekážel a i kdyby, tak si ho mohl klidně, jako každý slušný člověk, prostě obejít. Když se musíš někomu za něco omlouvat, tak udělej všechno proto, abys to stejný neudělal znova. Já chápu, že je Lexa zoufalej a pro svoji psychomatku potřebuje co nejvíc vajec, ale to se nemůžeš s Ivou aspoň domluvit. Ona stejně žádný další vajíčka nepotřebuje, protože žádný další koledníky neočekává. Ona by mu je klidně všechny obětovala, kdyby ji hezky poprosil, nemusí u svých sousedů a zároveň kamarádů krást. Ale u Ivy on jich vzal třeba tak 15, tady jich měl vyskládat 330, takže sakra, radši v žádném případě nechci vědět, co všechno dělal s Krutovou, abych získal dalších 300, fuj, to je nechutná představa. Už je 11. A Simona místo toho, aby ho pochválila, že má 310 vajec, tak mu radši vynadá, že nesehnal těch dalších 20, který ani původně sehnat neměl a nemusel. To ní plato, ale pak mě začala strkat jazyk do pusy. A když jsem řekl, že bych radši polknul slimáka, tak začala brečet a 12 mě jich sežrala. A jak sakra, ta Krutová stíhá žrát, a to je jedla i se skořápkou, protože jestli stihla sníst 12 vajec dřív, než ty si stihl utéct, tak to je něco sakra hodně špatně. Vždyť houby ještě narostou. No právě. Tak ať je sežene tam, kde sehnala ten jeden obrovský hřib, protože ten jí v životě neodpustím. K čemu sakra to vajíčko tak moc potřebuje, že jsi byl ochotný pro něj obětovat, těžko říct co, ale vypadá, že jsi mu toho hodně obětoval. Ale ty jsi přesně proto, aby tě nerušilo to, že sem pořád někdo leze, se schovala do pokoje, tak proč stejně vylezeš pokaždý, když slyšíš dveře? Navíc proč jsi zmatená z toho, že nevíš, odkud vyšel ten zvuk, když v tu chvíli, co ty jsi otevřela svoje dveře, aby se sem podívala, tak Ozákovi dveře do pokoje pořád byly otevřený. Všichni si otevřeli sami, tak proč Marcelka musí zvonit, obzvlášť když je naštvaná a Ozák jí něco ukradl, tak o to víc by sem vlezla bez dovolení. Tvůj strýc okradl mého muže o jeho vejce. Zvláštní, jak to zní teď před někým, kdo nemá jediný tušení, o jakým vejci mluví, protože ses ani neobtěžovala jí to vysvětlit. Musela jsem použít pepřový sprej. Proč? Protože tvůj manžel je neschopný se ochránit sám? Nehrajte na mě divadýlko, kde je to vejce? Neřvěte na mě. Ozáku, tohle první ženská, která chce vidět tvoje vejce a chce, abys ho na ní vytáhl.
vytáhnul, tak neodmlouvej a využij situace. A Ivuško, měla bys mu tam trošku uklidit. Je to tam samej motýl. Proč k tomu potřebuješ Ivu? Navíc Tomáš přece dostal volný vstup k těm stromům za to, že ty kukly vrátil, tak jak je sakra možný, že si jich Ozák zvládl doma nechat dost na to, aby se dalo říct, že má v pokoji spoustu motýlů. Já mám zkažený celý Velikonoce. Jako proč? Kvůli tomu, že ti Marcelka nedovolila jí ukrasit 2kilový vajíčko, to jsou pro tebe přímo zkažený Velikonoce. Strýdo, tak nebreč. Víc jsi chlap? No jasně, Ivo, šikovná, právě teď si způsobila potenciální psychický problémy 10 000 kluků, kteří se ve stáří nikomu nikdy nesvěří a radši se budou utápět ve vlastní krvi, protože budou od všech očekávat přesně tuhle odpověď. Máma v Rybný není. Cože? A proč vás najednou zajímá tahle babka, o který jste se zatím nikdy ani nezmínili a není vám dostatečně dobrá na to, abyste se za ní aspoň na Velikonoce zastavili? Nepochopte mě špatně, já vám nevyčítám to, že vás teď zajímá a že o ní máte strach. Já vám vyčítám to, že jste se celý 2 série chovali, jako kdyby chudák ani neexistovala. Tak to asi pojedem do Vtelna. Ale budeš řídit ty brácha, já měl ruský vejce. A kdy? Protože už 2 hodiny pobíháš po Praze a říct, že bude řídit Ozák, je mnohem víc nezodpovědný, než to odřídit sám. Tak dlouhou dobu po tom, co směl ruský vejce. Pojedu já. To nevím, jestli je nejlepší nápad, protože ty seš aktuálně ve věku, kdy jsi ještě ani nikdy nebyla v autoškole, takže neumíš řídit, takže Tomáš, i kdyby to vejce snědl teď, tak by to odřídil líp než ty, a jestli jde o policajty, aby nenadejchal, tak podle zohlednění všech zákonů bys ty dostala mnohem větší trest než on. Ivo? Jasně, že tě takhle neuslyší, když nebude v obýváku, a kdyby byla v obýváku, tak ji vidíš. Navíc proč jdeš krást vajíčka sem, když tady je už všechny ukradl tvůj připostižený bratr? Ale vypadáš. Lexo. Ale vy bydlíte v tom bytě hned vedle. Vy nemůžete jen tak přijít do cizího bytu a sednout si tam na gauči jen proto, že tam jsou otevřený dveře a nikdo tam není. Vy to nehlídáte. Náhodou vypadáš docela dobře. Trochu jako ten mámin bratranec, co k nám jezdíval na Velikonoce. Proč jí to urazilo? Vždy tak má vypadat, vždyť má přímo ten stejný kostým. To je píchavka, to ti máma neuzná. Ale uzná a pak vám z toho uvaří oběd, tím vás otráví a bude mít o 3 velký problémy míň. Lexo, víš, že mě letos ještě nikdo nevyšupal? Do prděle, Sašu, je to tvůj bratr, tvoje dvojče. Pardon, já nějak ze zvyku místo P slyším K, to je v pořádku. Jau! Proč mám pocit, jako kdybych už někde viděl nějakou parodicky zvrhlou verzi, kde se tohle Saše líbí a pak se to zvrhne ještě mnohem víc? A nebo to byl Lexa, ten, komu se to líbilo? To je radši jedno, ve všech případech už chci konec. Jo, počkej, to byla teorie velkého třesku. Teď už to dává smysl. A já to z tebe nechápu. Já měl o ní takovej strach. A když teda ona celou dobu ve skutečnosti byla ve Vtelně, tak proč si ji normálně nezavolal? To, že je hluchá a že telefon nezvedne, si přece, pokud si dobře vzpomínáte, celý jenom Iva vymyslela, takže byste se jí v pohodě dovolali, kdybyste to aspoň zkusili. Dej si tam trojku. Dík. Neřidiči, kteří řídí řidiče při řízení. Tohle je sakra nezodpovědný a nebezpečný. Co tu ten Ozák nadělal za svinstvo? Teď mi to ucpe Lux. No tak si to nejdřív pozbírej, ne?